Zdravím vás z Teplic. Tak jsme si zase po letech užili tu celonárodní euforii, kdy jsme vyhráli mistrovství světa v hokeji. V posledních letech je to vždycky do poslední chvíle napínavé. Je tam spousta silných mužstev. Vítězství záleží na maličkostech. A o to víc si pak užíváme, když se nám to jednou za čas podaří. Když já jsem vyrůstal, tak to bylo jednodušší. Mistrem světa byl vždycky Sovětský svaz. A na druhém a třetím místě jsme se střídali my a Švédové, párkrát ještě Kanada. Takhle to probíhalo 24 let, od roku 1963 do roku 1986, jenom s několika málo výjimkami. V té době normalizace se nám totiž hokej stal takovým zástupným symbolem, ve kterém jsme si vyřizovali účty se sovětskou okupací. A proto se nám taky jako jediné zemi podařilo tu ruskou hokejovou nadvládu aspoň trochu narušit. V té době jsme my ten titul mistrů světa získali 4krát. A dokonce i já, naprostý sportovní ignorant, který netuší, jako jestli domácí ligu vede zrovna brněnská Kometa nebo kladenští rytíři, tak i já jsem tenkrát fandil těm našim hokejistům s obrovským nadšením. Dobře si pamatuju dodnes, jak jsme v roce 1969 vyhráli nad Sověty. Poprvé 2-0, po druhé 4-3. A jak se tahle čísla potom objevila na mostech a na zdech po celé republice. Na těch stejných místech, kde ještě půl roku předtím svítily velké nápisy Ivane, běž domů. Ale to už je historie. Tentokrát jsme na ten titul čekali dlouhých 14 let a Rusko, které už zase vojensky napadlo sousední zemi, se kvůli tomu na šampionát vůbec nedostalo. Takže i když je sport nepolitická záležitost, tak s ním přece jenom ta politika nějakou souvislost má. A možná víc, než si myslíme. Před těmi 14 lety se hned po šampionátu konaly u nás parlamentní volby. A já jsem si tenkrát napsal tuhle stručnou úvahu. Vyhráli jsme mistrovství světa v hokeji. Za týden jsou volby a předvolební adrenalin je stejný jako ten hokejový. Každé mužstvo se snaží vyhrát. Dává do toho spoustu peněz a energie. A do poslední chvíle není jasné, jak to dopadne. Jenže rozdíl v důsledcích je fatální. Hokej je jenom hra. Ale v politice jde o životy milionů lidí. Ano, někdy mám opravdu dojem, že spousta lidí bere i politiku jako hru. Jenže hru bez pravidel. Hlavními režiséry jsou volební marketéři. Ti vymýšlí a rozšiřují různá ta hesla, která nemusí mít vůbec nic společného s realitou. Jejich jediným cílem je zaujmout, vzbudit emoce, dovést voliče k pocitu, že právě tento kandidát, právě tato strana je ochrání před nějakým nebezpečím, které se na ně zaručeně řítí. Ať je to příval uprchlíků, nebo zatažení do války, nebo ožebračení důchodců. Politik může lhát, může slibovat nesplnitelné, může házet špinu na konkurenta a je jenom na voliči, aby si to vyhodnotil a podle toho mu dal nebo nedal svůj hlas. A tady vidím rozdíl. Se sportem je přece jenom pořád spojovaná ta zásada fair play. Jistě, nedělám si iluze, že ji vždycky všichni dodržují. Ale přece jenom mají sportovci dost jasně nastavené mantinely, ve kterých se musí pohybovat. Pro všechny platí stejná pravidla. Nespochybňuje se autorita rozhodčích. Nesmí se užívat doping. Takže je to takový divný paradox. Sportovci, kteří nemají vliv na životy druhých lidí, musí dodržovat pravidla. Ale politici, kteří rozhodují o životě, zdraví, svobodě každého člověka, tak ti skoro žádná pravidla dodržovat nemusí. Dokonce můžou legálně používat zcela nemorální prostředky. A možná ten ještě větší rozdíl, sport lidi většinou spojuje. I členové toho vítězného a poraženého mužstva si nakonec po zápase podávají ruce. Olympiády se považují za svátky lidského bratrství. Ale politika, ta naopak často lidi zcela nesmiřitelně rozděluje. A podobné je to i s náboženstvím a s církví. Jeden televizní komentátor řekl hned po té závěrečné nedělní siréně docela zásadní větu. Tihle kluci dokázali na 3 týdny spojit náš rozdělený národ jako nikdo jiný. Ano,
českému týmu fandili voliči Fialy i Babiše, fandili mu věřící i nevěřící, fandili mu křesťané liberální i křesťané konzervativní. Tak teď přemýšlím, jestli je možné nějak přenést tuhle jednotu a férovost z toho sportovního světa i do toho politického nebo i církevního. Nevím, ale napadají mě taková 3 pravidla, která by k tomu mohla pomoct. Za prvé, nepodvádět, čili nepoužívat nečestné prostředky, prostě hrát fair play. V politice to často nefunguje. V těch volebních kampaních nebo parlamentních diskuzích jsou lži a podvody běžnou realitou. Jeden politik, se kterým jsem mluvil ve vězení, mi říkal, no jo, vy jste křesťan, vy musíte mít tu morální laťku hodně vysoko, vy nesmíte krást, lhát a tak. Ale já v Boha nevěřím, takže já mám ty možnosti mnohem širší. Pokud jde o církev, tam vidím největší problém v sakralizaci moci. Když se řekne, že někdo ve svých názorech a rozhodnutích reprezentuje přímo Boha, tak ten si pak může dovolit naprosto cokoliv. A lidé mu budou věřit, protože reprezentuje Boha. Přitom právě tohle je samo o sobě ten největší podvod. Žádný člověk, i kdyby seděl na biskupském nebo papežském trůně, není nositelem boží pravdy. Všichni ji jenom pomalu a s pokorou hledáme. Druhé pravidlo. Uznat důstojnost protivníka. Švýcaři, které jsme porazili v hokeji, nejsou žádní hlupáci ani zločinci. Jsou to lidé, ke kterým máme úctu a respekt. Ten, kdo hraje proti mně, a nejen ve sportu, to je stejně člověk jako já. Má svoje zájmy, které jdou možná proti těm mým zájmům. Ale proto ho ještě nemusím považovat za zlého, méněcenného nebo dokonce za služebníka satanova. V křesťanském prostředí se někdy bohužel setkáváme s ponižováním lidí jinak věřících nebo nevěřících. Někdy dokonce i věřících ve stejné církvi, kteří jen mají trochu jiné názory. A třetí pravidlo, umět přijmout porážku. Tedy napřed ji vůbec uznat. Ve sportu to ani jinak nejde. V politice bohužel ano. Případ Donalda Trumpa nám ukázal, že i tak vyspělí voliči jako Američané můžou masově uvěřit nesmyslu o ukradených volbách. A když tu porážku uznám, tak se z ní poučit. Naši hokejisté nevyhráli šampionát 13 let. Nějak se poučili a našli cestu, jak konečně zvítězit. V demokratickém státě může poražený prosazovat zájmy své strany v opozici. A po čase třeba zase zvítězit. Největším nebezpečím jsou ti, kdo trpí mesiášským komplexem. Když mě nezvolíte, přijde katastrofa. A když mě zvolíte, tak už se mě nezbavíte. V Rusku a v Číně si prezidenti prosadili změnu ústavy, aby mohli vládnout až do smrti. I v církvi se učíme přijímat porážku. Třeba teď, synodní proces. Ten jednou dozraje k nějakým výsledkům. Já osobně toužím po reformách. A kdyby k žádným nedošlo, tak bych byl zklamaný. Ale musel bych to přijmout. Dál bych dělal to, co dělám teď a nestrácel bych naději, že to, v čem vidím boží cestu, se jednou prosadí. Nakonec víme, že ty opravdu hluboké změny často přichází pomalu. Často trvá desítky let, než se s nimi lidé stotožní. A nebo to dopadne jinak. Moje naděje se naplní a církev bude za pár let jiná než je dnes. Více otevřená, vstřícná, chápající. Pak bych ale očekával zase od těch, kdo si žádné změny teď nepřejí, že taky přijmou porážku. Čestně a férově, jako ve sportu. Jistě nemuseli by se vším souhlasit, ale taky by nemuseli hned odcházet a zakládat novou církev, jak se to stalo po některých koncilech. Tak vám přeju, abyste si zachovali sportovního ducha, nejenom ve sportu, ale i v politice a v církvi. Hezký večer.